Tak utkání se hodnotí dobře, když se vyhraje venku s čistým štítem. Dobře jsme odhadli, jak asi hra bude probíhat tady na tom malém hřišti. Ono přeci jenom to je takový spíš sálový fotbal. To hřiště tam skáče, to umělka malý. Věděli jsme už loni, že se budou snažit hrát dlouhý auty, dlouhý balony, že se vysune Šimr dopředu a že mají dobrý hlavičkáře. Povedlo se nám to eliminovat, v první půli měli domácí vlastně jednu šanci, my taky jednu, desítka, gól, trošku Michal teda se štěstím do té tyčky do brány. Podržel nás golman, chytil tam jedno břevno, takže se dá říct, že jsme byli šťastnějším týmem, domácí měli skutečně, bych řekl, velký tlak chvílema, ale ubránili jsme to, takový je někdy fotbal, no. No tak jako tady není co hodnotit, soupeř se snažil první půli, druhou půli se šikovně zatáh, no a my pokračujeme v takových těch neposledních nevýrazných výkonech, jednak bez omluvy pro ostatní chyby nám klíčový hráči, že jo, Kučkejha, to je o něčem jiném, za další už jsou trošku stížené tréninkové podmínky, ale to jo, ale hlavní příčina je prostě přístup k zápasu, to prostě takhle se ani ten přebor hrát nedá, jo, a to jsme zklamaní všichni asi, protože takhle to, a jsme špatně. Přišlo takové uspokojení v poučitý fázi a prostě není tam taková ta touha po vítězství některých hráčů. No. Měli jsme dost příležitostí takových položek, byli tam relativně hodně rohů do standardek, jinde nám tam padalo, dneska jsme byli, jak se to říká, pasivní, hotovo. Nejlepší začátek a konec toho zápasu. Dnešní utkání bylo od nás hrozný, prostě nepřihráme si, nevytvoříme si žádný situace brankový, nedá, prostě už je to třetí zápas stejný. Samozřejmě Zbraslav byla šťastnější, myslím si, že ta vystřela tak jednou na bránu, dala z penalty góla. My, když jsme tlačili do nich, tak prostě jsme jenom nebezpečný povápno, dál už nic. Tak utkání proběhlo určitě dobře, protože jsme vyhráli 3 body a bylo to hodně bojovný, no, utrápený takový, ale myslím si, že plně. Tak myslím, že ten kádr, který máme, už máme nějaké 4 roky pospolu, takže myslím si, že druhý rok hrajeme nahoře. Myslím si, že asi vedení je spokojený, ale můj dojem je, že to tyhle ty poslední 3 zápasy prostě kazí všechno, co nějakých 10-12 kol jsme předváděli. Pořád jsme si nebyli schopni zvyknout na to, že nemáme ty breakový hráče vepředu, že vlastně my jsme venku v podstatě hráli dost otevřený fotbal vždycky, ale nedávali jsme vůbec góly. Že? I z těch nejvyloženějších šancí jsme dokázali dát góly a přeci jenom ty mužstva doma hrajou hodně, každý se snaží hrát dopředu a do té otevřené obrany my jsme loni dávali všem těm mužstvům díky těm breakovým hráčům, ať už to byl Král nebo Sváťa Sýkora, tak jsme dokázali dát ty góly. Dneska jsme vyhráli, jsou to vlastně první 3 podzimní body, vlastně první vůbec body zvenku, tak jsme šťastní, že jsme si je udělali. No. Je to s prvním, že? Nebo s mužstvem, který byl vlastně dlouhou dobu první. Že? Oh.